Thank you.
co vám pořád dobře tak zpívá, jak doteď. Dobře. Ať máte dobrý hlas. Dobrému hlasu je potřeba dobré slivovičky a do nečeho si ji nalét. Takže to je takový malý dáreček od Dolnice. Každá máte tu šťastu, aby se to nehádali. A jsme jené. No to je dobře. Teřínku, my tetičku máme, děvčice na vás malou prosbu. Potřebujeme uvladit. Teriko, je to tady povíračí. Pambu zaplát. Aj dárečky na pokaň, dárečky dostaneme. Tak, a pokajte u nás. A pýtajte u nás. Děkuji pěkně, děkuji. Víte, gitáře. A pýtajte, Hany. Ano, ano, pojďte, Hany, klobouk je za mnou. Jediné, co vám přejeme, ať vám to zpívá tak pěkně
tak jak do teďka, ať tu vydržíte najmě aspoň dalších 100 roků. Když mám tady ještě na teníčky s tuškama, ale potom chlapi říkali, je to blbé, jakože co? Tak jim radši dáme víno. To budou včít zkoušky třikrát do týdně. Pěkné odpoledne vám přejem já tetičky. Pěkně vítám všechny hosti, kteří přišli, kteří byli pozvaní. Udělali jste nám velikou radost. Dolněmčánek. Pardon, je tam jedna malá, já už vidím Dolněmčan. Národopisný kružek Dolněmčan. Nevím, kolik mají dopředu. Oni už slavili 50, oni jsou prakticky nejstarší spolek tady mezi nama. Jsme rádi, že jste přišli, vítajte. Další spolek, Dolněmčanská pětka, to jsou naši rovesníci. Oni mají také 10 roků. No, kdykoliv máme ples nebo jakoukoliv akci, požádáme jich, hrajou nám. Jsou to naši kamarádi. Vítáme vás, jsme rádi, že jste přišli. Další rovesníci, mužský pěvecký sbor Dolněmčané, také mají 10 roků. Také kdykoliv potřebujeme, přijdu, zaspívají nám. Máme se rádi, že vítáme vás. Děkujem, že jste přišli. Chtěla jsem přes další rovesnice, ale oni jsou o 3 roky starší. My, když měli 10 roků tetičky z Kunovic, tak nás pozvali, byli jsme na jejich oslavě, velice se nám tam líbilo, tak jsme jich pozvali také. Oplatili jsme jim to. Jsme rádi, že jste přijeli. Ty jsou trošku starší, oni už mají 13 roků. Plkotnice ze Suché Loze, ty mají také 13 roků, to je všechno starší, my jsme tu nejmladší. Také jsme už v Suché Loze zpívali několikrát, tak jsme jich proto pozvali. Děkujeme, že jste přijeli, máme se s váma rádi, jak vždycky, že? Máme tady naše dva kněze, otce Petra a otce Josefa. Děkujeme, že jste přišli. Náš pan starosta tu není, tak pěkně vítá mezi náma místo starostu a i tetičku. Tady je jeho tetička. A nesmím zapomnět na naše polovičky. Nemají to s náma jednoduché. Tak jak jeden říkal, však co z takovej babi, furt je v luftě. Takže děkujeme, hoši, vydržte to. Cheese.